Příjemný dobrý večer. Vítám vás v takovém netradičním prostoru na tento pořad. V kavárně, vlastně dneska v bývalé kavárně Muzea umění, kde jsme na přechodnou dobu, než nám upraví Kinocentrál. Nicméně, pěkný dobrý večer. Jsem strašně rád, že jste přišli a jsem hrozně rád, že pozvání na tento rozhovor přijal novinář, interviewer, co ještě si dá, spisovatel? Já myslím, že to Karel stačí. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já jsem přemýšlel, jak začít, protože otázka na začátek je dost předurčí. Ano, to jsme si říkali vždycky. Ano. A já nemůžu začít jinak, než tím, jak se blížíme už těm vlastně k vrcholu těm oslav, který byl v neděli, že jsem si uvědomil, že tu všeobecně sdílenou euforii, která vládne třeba na části univerzity, tak nejsem schopný sdílet. Že jsem jakoby citově nebo emočně odpojený tady od toho, a vlastně částečně tuším proč, ale z větší části nevím. A když jsem přemýšlel o tom, kde se to vzalo, kdy najednou, protože já mám osobní zkušenost a prožil jsem si vlastně od jako škálu pocitu a škálu emocí v tom 89. od těch obav a toho strachu až po tu euforii ze zvolení Václava Havla prezidentem. A teď minimálně poslední dekádu, ale spíš je to víc, jako neoslavuju moc. Mě by zajímalo, jak to máš ty se 17. listopadem. No tak mě hlavně právě na té euforii, která je tak doširoka rozvinutá, vadí, že prostě každé výročí má smysl jenom tehdy, když kriticky reflektuje celou tu dobu, to znamená vznik toho, co se slaví i celou tu dobu. Pokud tohle to chybí, tak je to vždycky trochu falešný. A tu faleš já cítím, jako, že je lehce zneužitelná právě těmi, kteří s těmi ideály, které jste vy tady, já tu nebyl. Já tenkrát žil v Německu a přišel jsem sem až 10. prosince jako ještě reporter ARD, německé televize. Tak já ji nezažil. Já to prožíval úplně jinak. A to je vlastně, i na tohle bych měl odpovědět, jaký je to, když člověk ten zlomový bod prožívá jinde. No a ty jsi to prožil jak na té straně Německa, tak tady. A to tady moc ne, ale ten Faust, řekněme. No u mě to vlastně, kdybych měl úplně začít, jak to bylo v tom roce 89, tak bych musel začít asi 4. lednem, kdy jsme přijeli z hor, kdy jsme se všichni v Südtirol, v Arntalu, v Santjakobu scházeli, celá ta parta taková těch intelektuálně píšících, Bělohradský, Gruša, Sylvie Richterová, prostě Honza Rubeš a tak dále, tak tenkrát mě zavolal Pavel Tigrit a říká, co bys tomu říkal, kdyby byl Havel prezidentem. A já se na to pamatuju, jako dneska zahrada byla zasněžená a já jsem mu říkal, hele, na to si musím sednout. A sednul jsem si a on mi to zopakoval a já říkám, no asi bychom se vrátili, ne oba. A takhle on zřejmě volával celou Evropu všem kamarádům a chtěl vědět, jaký je obecný mínění mezi lidmi. A zpětně viděno, to nebyl dotaz tak úplně od věci, protože ten Západ vlastně už ty poslední 2-3 roky před tím 89. uděloval nadměrně moc těch cen. Václavu Havlovi je velice prestižní, že cenu knihkupců v Německu, Erasmovu cenu a tak dále, což bylo jasný, že on se stává tím symbolem toho protestu a k nám to jenom přišlo trošku později. Já jsem předtím, když jsem byl v té Vratislavi,
na tom slavném koncertě, kde Kryl poprvé vlastně k českému publiku zaspíval, tak jsem si uvědomil, protože tam bylo spousta novinářů ze západu, tam byla i Zuzana Zonták z New Yorku, s týmem 11 reportérů, kteří pro ní sbírali ty informace a ty furt na nás dotírali, jako kdy něco bude a tak. A na to jsme nemohli nějak odpovědět, i když bylo jasný, že po pádu té berlínské zdi to už nemůže trvat dlouho, ale zároveň jsem si uvědomil, a to jsem tenkrát říkal, že my jsme hodně konzervativní, že my jsme i tu samostatnost republiky vyhlásili v roce 18 později než Rakousko. Takže zase takový velký překvapení to nebylo. No a zpět k té tvý otázce. No, je to doopravdy osud všech těch výročí v okamžiku, kdy je vlastně hanlivě nazvaná ta intelektuální obec tou pražskou kavárnou, nebo olomouckou, prostě těma kavárnama. Protože to je vlastně úkol právě těch kaváren v uvozovkách, aby připomínali vlastně, co se to slaví a do jaký míry ty ideály, které byly vztyčeny prostě v tom roce 89, naplňujeme nebo ne. Jak by vypadala tvoje kritická reflexe teďka 30 let po? No, to jsme si teď říkali cestou sem. Mně se zdá, že vlastně ta etika normalizace pozvolna přešla do té etiky budování toho nového systému. Sociologové to říkají tomu přesněji, že etika smíření převálcovala etiku odpovědnosti. To znamená, že vlastně ty zkušenosti, tím, že nedošlo ke katarzi v té takzvané sametové revoluci, to znamená k pojmenování a potrestání viníků, no tak ty viníci byli právě těmi, kteří měli peníze, zkušenost, kontakty, byli spojeni prostě i s těmi bezpečnostními složkami často, buď přímo nebo nepřímo, s řediteli továren a ty vlastně přenesli, protože na nich se to celé znovu začalo budovat, oni byli jenom v nových funkcích, tak přenesli ty zvyklosti sem a to je to, proč my dneska fňukáme. Ale v jednom okamžiku o nich nebylo ani vidět, ani slyšet. A najednou jsou tady. Kde se to začalo lámat? Kde ty vidíš ty pukliny, kterýma začaly vylízat? Asi ta hlavní puklina je prostě ta opoziční smlouva. Protože ta odstranila vlastně ten princip, jeden z těch principů té demokracie. Že jo? My to dneska vidíme, teď když se podíváme jenom v posledních dnech a hodinách na to, co se kritizuje, no tak to jsou přesně ty základní kořeny té demokracie, tak liberální, kam se vyvinula. To znamená, že ta stojí vždycky na těch čtyřech pilířích nebo mocích, jak se říká, na moci ústavodárné, na moci exekutivní, teda na vládě vlastně, na moci justiční a na moci mediální. Přičemž ty dvě první mocnosti nebo moci jsou volený, ale kontrolovaný jsou právě těmi jinak ustavenými mocemi a ty se ještě navzájem musí kontrolovat i s těmi, i ty moci volené. A to je to vlastně to staré anglické heslo check and balances, že jo, kontroluj vlastně ty mocné a dodržuj tu dělbu moci mezi právě tyto čtyři mocnosti. A když se teď podíváme, tak to jsou právě útoky na
justici, paní ministryně Benešová prostě se snaží tím zákonem vlastně novým o státním zastupitelství nabourat tu jejich částečnou samostatnost. Snaží se vyměnit i předsedy krajských a okresních soudů lidmi, kteří jsou loajální k té vládě. Prezident chce nechat vyhladovět senát jako zase instituci, která vlastně vyvažuje tu moc ústavodárnou. A navíc vidíme ty útoky na ta poslední média, jakž tak samostatná, a to jsou ta veřejnoprávní, která jsou už velice brutální. Ze všech stran až vyhrožování a potom taky uplácením jednotlivých lidí už v těch redakcích, kteří to nahladávají zevnitř. To jsem zažil všechno už v roce 69. To bohužel jde úplně stejnými principy. No a můžeme si za to samozřejmě sami, protože v těch 90. letech, když jsme ustavili ty veřejnoprávní média, tak jsme opisovali ty zákony z Německa a nedůsledně. Nebo lépe řečeno, už tam tehdejší moc se bála té samostatnosti těch médií. Když řeknu jenom ty základní principy, které byly narušeny, tak v první řadě ty, že ono to vzniklo takhle, abych byl teda přesnější. John Wright, který proměnil British Broadcasting Company na Corporation, což se stalo v roce 27, tak to udělal na základě toho, že v roce 1926 byla generální stávka a on nechal udělat analýzu BBC a zjistil, že ta stanice víc fandila vládě než těm stávkujícím. To znamená, že lidi neměli možnost si udělat vlastní názor na to, co se vlastně děje, jak ten konflikt probíhá a že tudíž nemohlo vzniknout svobodné veřejné mínění. A zároveň, to je vlastně jaký zajímavý, on byl pod tlakem koncesionářů, akcionářů, aby víc vysílali to, čemu my dneska říkáme pop music, prostě muziku, kterou lidi chtějí víc poslouchat. On si říkal, že to je taky chyba, že by měli prostě seznámit ty lidi s celým vějířem těch žánrů muzikálních, aby si sami dokázali vybrat. No a to s těmihle dvěmi argumenty to prosadili jak v parlamentu, tak u královny. Později za to byl povýšen do šlechtického stavu. No a na tenhle moment si vzpomněli ty kluci, kteří byli jako osvětoví důstojníci v okupačních armádách v Německu, když se udělovali znovu licence. Protože po zkušenosti vlastně s Hitlerem a Stalinem, kteří ovládli ten rozhlas a dokázali manipulovat s těmi lidmi, tak si vzpomněli, že možná by z toho modelu BBC by šlo nějak výjít. No a spolu s právníky exaktními vlastně většinou anglo-německými nebo americko-německými vymysleli ten model öffentlich-rechtliche Sendeanstalten, veřejnoprávní vysílače. A to je vlastně jenom trošku dotažený právně s tou německou důkladností. Ten model BBC, tam byl trust místo těch rad a ty rady mají teda oddělit ty vysílače od biznisu a politiky. A ten rozdíl mezi tím německým a náma je, že u nás ty rady mají 7, 11 nebo 15 členů a tím pádem jsou lehce ovlivnitelný. Prostě si ty moci páni koupěj ty svý hlasy nebo nějak si to zařídí a navíc to schvaluje parlament. Což v tom Německu a v těch jiných zemích tak úplně není. Ty německé zákony vypočítávají organizace, které tam posílají ty svý zástupce. A je to tak od 30, 40 až jednou to bylo 105 členů. To už neuplatíte tu půlku, abyste prohlasovali to, co chcete. A navíc ten parlament to schvaluje jenom formálně. To znamená, ne může někoho vyřadit,
jen tak, že se mu nelíbí, vyřadí jenom tehdy, když zalhal při vyplnění těch svých toho CV prostě. A to u nás nejde. Navíc ještě tam jeden moment. Většině na těch organizací tam posílá mediální odborníky, což jsou většinou univerzitní profesoři, který si i najme třeba, když je nemá ta organizace, ale většinou někoho takového má. To znamená, že tam nemůže být koulařka jako u nás nebo zástupce včelařů. To prostě, ta debata je potom na vyšší úrovni a taky úkol té rady je jenom kontrolovat, jak se dodržuje zákon. Není možný to zneužít k tomu, že vyřizuje nějaké stížnosti na ředitele. To je oddělení stížnosti při Westdeutsche Rundfunk nebo BBC nebo ve Francii prostě u jejich tele. Takže to je jeden moment. Druhý moment je, že rada sice jmenuje ředitele, ale nemůže ho odvolat. To může jedině soud na základě toho, že se dopustí trestného činu. Jo, ukradne milion, znásilní sekretářku. Prostě nejde to jenom proto, že se jim nelíbí to vysílání. A třetí závažný moment je, že nemůže vydírat ty stanice nenavyšováním těch poplatků koncesionářských. Ty se navyšují automaticky podle toho, jak se navyšuje index spotřebního koše. A o stejný procenta bodů se pak navyšují ty poplatky. Čili ta nezávislost tam má spoustu těchto pojistek a to u nás není. Proto je možné tak lehce s nima manipulovat. A u nás samozřejmě ta vážnost té situace je o to větší, že zbytek té dennodenní žurnalistiky ovládají už miliardáři, oligarchové, kteří používají ta média k prosazování svých biznisových i politických cílů, přičemž sám premiér má jak politickou moc, tak biznisovou a ještě ovládá 30% médií. Zase na druhou stranu, on sice ovládá Mladou frontu, Lidovky, či celý ten konglomerát, ale spousta žurnalistů tady z těch médií na protest odešlo a začali zakládat zase nezávislý média. Ano, ano. Což já vidím jako pozitivní. No. Ale chtěl jsem se zeptat, do jaké míry je to jenom, že člověk najednou vzniklo několik vedle sebe, stejně fungujících jako médií, které zase jsou nezávislí a můžou mezi sebou, vlastně je tam konkurenční boj. Zdravej možná, ale chtěl bych se zeptat, jak vidíš ty tady tuhle tu stranu, která teďka čerstvě vznikla, tu mediální. No, to je samozřejmě pozitivní, o tom není pochyb, ale jejich dopad, ty cílové skupiny jsou strašně uzoučký, takže na té mediální krajině hrajou marginální roli, spíš obsluhují informacema ty informované, protože kdo si koupí Echo nebo Reportéra, to je jedno, prostě těch máme několik, že jo. No a tak dále. To je strašně málo, protože ta masa, to je nová v podstatě, kterou koupil Kellner. A navíc, a to je úplně nový fenomen, který je nejnebezpečnější a s tím si neví celá civilizace rady, a to je tím vstupem těch internetových platform a zároveň založením toho systému těch algoritmů je možný vytvářet falešné veřejné mínění, protože ty algoritmy, ten fake news, ty vymyšlené hlouposti je schopný během vteřin prostě rozprostřít na miliony lidí, kteří prostě dneska v té přehršlé informaci se orientovat, to chce dvě věci, velkou erudici a hodně času. Na to lidi vůbec nemají. A navíc jsou navyklí od té doby, kdy zvítězil obraz vlastně nad slovem,
tak ať vědomně nebo nevědomně, to se týká i nás, který o tom přemýšlíme a máme na to víc času, nebo se tím živíme, tak v nás vnitřně vlastně převládá ta emoce nad tou formulací, ke kterému nutí čtení a psaní. Prostě slovo. A tím pádem ta příchylnost k těm vybočujícím, silně emočně nabitým informacím je logicky větší. Plus ještě ty nejnovější sociologické studie ukazují na takzvaný Flynnův opačný efekt. Flynn je americký profesor z Nového Zélandu, dneska, který zjistil po válce, že IQ v naší civilizaci stoupá. To platilo až do roku 2004 a pak vlastně zjistil, že od roku 2004 do 2014, no ne do 2004, předtím asi 10 let to stagnovalo. Ale za těchto posledních 10 let to klesá úplně stejně, jako to po válce šlo nahoru. To znamená, za 10 let asi o 4,8% bodů IQ. A kolem toho jsou velké diskuze, čím to je. Ale skoro všichni se shodnou na jednom, že je to ten hyperaktivní syndrom. Prostě ten multitasking, prostě tyhle všechny věci. Oni to dokazují, že jinak funguje ten mozek u lidí, kteří všechno dělají přes počítače a nic si nepíšou. Proto všechny ty kreativní výkony jsou taky u lidí, kteří nemají jako hlavní médium ty počítače. No, a jak z toho ven? Vzdělání. To je, myslím, velké investice do vzdělání a do toho přesvědčit lidi, že číst se vyplatí. A to je na strašně dlouhý běh. No, to jasně, zkazit společnost jde vždycky rychle a napravit něco jde hrozně pomalu. Ale ještě, kdybych k tomu řekl, myslím, že se nedá spolehat na stát a školy, že hodně to záleží na rodině. Když by si měl vzít těch uplynulých 30 let, který z toho období bys nazval, byť se sebe zapředím, zlatou érou? Tak já nemůžu mluvit za všechny obory, ale v té žurnalistice, tudíž můžu mluvit o té žurnalistice, tak nic nebylo bez chyb. Že jo? My jsme v první té fázi do té opoziční smlouvy, do toho roku 97-98, jsme byli strašně nekritický ke Klausovi a k těmhle reformám. A i ty chytrý lidi, prostě já přišel zvenku, čili na mě to tak nepadalo a byl jsem zvyklý, že i k těm nejchytřejším myšlenkám musí být opozice, protože jenom v tom je možné je dál usměrňovat. Mě to samozřejmě vadilo, ale mě rychleji vyhodili z té Mladé fronty, kde jsem se snažil proti tomu bojovat. Potom, když jsem založil Týden, tam už jsme se o tohle vyvážení víc snažili, ale taky to bylo těžké, protože ty lidi byli tak vnitřně nastrojený do té opozice proti těm blbostem, proti té vládnoucí nenormalitě, že snadno uvěřili všemu, co si mysleli, že na tom západě vlastně funguje. A tenkrát se pamatuju, to bylo jedna z nejzajímavějších přednášek, Dahrendorf objížděl tak někdy 91-92 ty střední Evropu a na těch přednáškách nebo na těch debatách, co jsme s ním vedli u večeře, tak on říká, no vy máte jednu smůlu, že se přidáváte k tomu, k té západní demokracii v době, kdy ona umírá. A my jsme tomu nerozuměli a nevěřili. My jsme byli šťastní všichni z toho, ale on neříkal umírá, on říkal skomírá, myslím, spíš bychom to přeložili.
jako, nebo on říkal i z Zugrunde, nebo něco takového. No, čili, ono to je hrozně těžký, no, ty zlomové věci. Navíc ten slavný Marshallův plán, který postavil na nohy Německo, Itálii a tak dále, tak obsahovala složku, protože tenkrát byli všichni bohatí, že on platil studium několika tisíců Němců a Italů v těch hlavních oborech sociologie, filozofie, právo v Cambridge, Oxfordu, Berkeley, Harvardu a tak dále. A na tohle už ten Západ neměl po roce 89 peníze, aby tak masově, to nešlo jenom o studium, se investovali šílený peníze do překladů knih a tak dále. A navíc ten Marshallův plán, jako ta finanční přímá pomoc, tak samozřejmě dost skokově tam zvýšila to životní úroveň. A čili ty lidi tomu lehce uvěřili, že ta demokracie je dobrá. A navíc ti Němci prostě jak byli hrůzný v tom plnění těch debilních příkazů, tak jsou i prostě přísný k plnění zase těch nových příkazů, což jim tenkrát pomohlo. Když to my tradičně, historicky jsme zvyklí všechny předpisy obcházet a nějak vlastně je neplnit, že jo. A v takovýhle tradici, když jsme nejdřív obelhávali Rakousko, Uhersko, pak Moskvu, tak obehrávat Brusel už je jenom prostě naučená hračka. No. Režisér, bych se vrátil ještě zpátky, Petr Zelenka. Když jsem se o loni ptal, proč tady ještě nevznikl silný hraný film, který by mapoval nebo dával nějaký úhel pohledu na události listopadu 89. Mm. Tak říkal, že je to proto, že tady dosud za těch 30 let neproběhla seriózní celospolečenská debata o tom, co to ten listopad 89 vlastně byl. Myslíš, že má pravdu, nebo s tím nesouhlasíš? No. Má pravdu, ale myslím, že ten poslední film, co přijde v březnu, tak už se o to hodně pokouší. Já viděl Hrubej sestřih. A to je který? Já nevím, jak se to bude jmenovat. Jako jeho, myslíš? No. A to je Dron. Dron, no. Nevím, jestli se to tak bude jmenovat. On to definitivní název nemá. Ale tak ten se o to hodně pokouší. Já jsem byl nadšený. Ač tam byl ještě nespracovaný zvuk, tam byl hrubý zvuk, prostě co se z natáčení, že jo, to se celý pak předělává, má to několik vrstev. A takže něčemu nebylo úplně přesně rozumět, ale zdá se mi, že to je nejdál, co jsem viděl. Takže on si to uvědomuje a pokusil se o to, ale samozřejmě, že si myslím, že to nebude mít ten ohlas, protože je to moc sofistikovaný moc a moc chytrý. No. Mohl bys jenom tak říct ze svého pohledu, neprozrazovat jej, ale v čem to vidíš, že to nejdál ze všech těch filmů, kde se ten listopad nějak mihnul? No, možná v tom, že ty figury, které tam hrajou nějakou roli, zastupují skoro celou všechny ty sociální vzorky. Jo, tam doopravdy od těch šejdířů až po ty, kteří utekli do lesa, žijou s rodinou v chatě a učí svý děti sami, aby šli pak na zkoušky, tak to tam skoro všechno je. A ten Dron, když už tomu tak budeme říkat, tak navíc tam ukazuje jako ty nebezpečí téhle, kam ta technika prostě, jak jde daleko a jak se proti tomu ta společnost strašně těžko brání. A to se pak týká právě nejenom dronů, že jo, to prostě my neumíme vyřešit třeba, jak bojovat
vlastně v té hybridní válce s těmi algoritmy a to je něco, co předběhlo nás a my to neumíme. A ta legislativa je tak pomalá ve všech zemích, že to neumíme dohnat. No. A ta technika už vždycky bude před náma asi. My ji budeme jenom dobíhat. Protože jinak by už nešlo o demokracii, že jo? Kdyby se něco zakazovalo a priori. Tobě vyšla teď vlastně v novém vydání kniha, která se jmenuje Výslech revolucionářů ze listopadu 89. Takhle vypadalo první vydání v tom 90. roce. A mě by zajímalo, ono to vzniklo leden, pokud se dobře pamatuju, leden, únor 90. Jsi to dělal? Ano, nějak od 16. to tam je napsáno. Jo, já jsem to právě četl, jenom si kontroluji, jestli to pamatuju dobře. A, no, nějak od 16. do 19. února. No to vzniklo tak, že když já jsem přišel vlastně toho 10. na tu inauguraci Jirky Dienstbiera s tou ARD do Čech a tady všichni byli v té euforii plný prostě nadšení a tak. A ptal jsem se, jak to tady bylo vlastně na nějaký detaily toho začátku, tak jsem zjistil, že každý říká trošku něco jiného a že ty euforie to hrozně překrývají a že jednou budou mít historici hrozně těžký úkol se dobrat zase k té podstatě. A to byl jeden moment. A druhý, já jsem takhle reagoval vždycky, když jsem přišel do exilu, tak jsem udělal rozhovory, české rozhovory ve světě, abych se zorientoval. Tak stejně jsem udělal tohle, abych se zorientoval po návratu po 12 letech tady. A takže jsem z části nebo z většiny to byli ještě kamarádi, takže to nebylo tak těžké se v tom zorientovat nebo je oslovit, aby si na mě udělali ty pár hodin času na ty diskuze. A bylo to zajímavé, no. Takže takhle vlastně se to zrodilo a nakladatel se, pan Železný, se toho hned ujal a velice rychle, vlastně jak se odtrhnul z Odeonu a založil si svoje nakladatelství, tak to vydal. A teď to vyšlo ve třetím vydání. To je úplně beze změny, jenom jsem požádal Petra Pitharta, aby mi napsal úvod a ten je velice zajímavý, protože je to vlastně esej, kde on polemizuje s tím termínem sametová revoluce, který není český, to vymysleli angličtí novináři, že potřebovali něco zapamatovatelného, že jo, a co by bylo trochu rozporuplný. A že revoluce je většinou krvavá a najednou sametová. A on říká, že asi by převrat bylo lepší, nebo dokonce poklidné předání moci. A teď právě nad tím rozvíjí ty úvahy, jak je strašně důležitý přesnost toho pojmenování, že sametová revoluce vlastně všechno odpouští, co bylo. Tam ta katerze je vygumovaná a ten převrat, tam už by něco takového mohlo být, že by se měl někdo označit, ale poklidné předání moci, tam už je vlastně zaklíčovaný to, proč dneska brbláme a proč jsme nespokojení, protože tam nedojde ke katarzi. Že? To vlastně profesor Čermák, první ústavní soudce, o tom od začátku mluvil, že v okamžiku, kdy revoluce nemá tu katarzi, nejsou potrestáni viníci bývalí, nenormality, tak to je vždycky nebezpečí pro budoucnost. No. No, on to tam nakonec říká, jeden z prvních rozhovorů tady v té knize je Alexander Vondra, který už na to upozorňuje, že to sametová revoluce vzniklo právě, myslím, na německé straně, mám pocit, a že když se to bude hodně často omílat, takže to ztratí úplně no, ten obsah. Jak ty vidíš to označení
sametová revoluce ze svýho pohledu. Já stojím za tím, co říká Petr. Taky on to napsal po spoustě diskuzích, nejenom se mnou, ale s kdekým. Ale hlavně on byl první, který vlastně použil ten termín poklidné předání moci u kulatýho stolu, nebo jak to napsal poprvé, hned. On byl, Petr, ve spoustě těchto věcí velice prozíravý. To opravdu, on měl velký odstup, vnitřní odstup, je tak postavený, že měl velký odstup od toho povrchního nadšení a on taky první upozorňoval na nebezpečí prostě rozdělení republiky, na to, co taky zapomnělo. Zatímco Václav Havel si tohle vůbec neuvědomoval. Proč myslíš, že ne? Nevím, na to neumím odpovědět. Bylo to jeho okolím, který mu neumělo tady tyhle ty věci vysvětlit nebo upozornit na to? Nebo... No, určitě to vždycky hraje roli, to okolí. A to byli většinou umělci, kteří s těma Slovákama vycházeli hrozně dobře, jako vycházíme do dneška. Tak ty to necítili jako nebezpečí a nevěděli, že tam jsou černogůrští a Mečiárové a jiní, kteří mají úplně jiný vidění světa, jiný vnitřní temperament a jinou minulost. A když jsi zmínil toho Petra Pidharta, tak právě Petr Pidhart tady loni říkal, že když najednou z ničeho nic ho vlastně ta situace katapultovala na post českého předsedy vlády. Takže jeho, stejně jako jeho bezprostřední okolí, to úplně semlelo. Že najednou pocítil to, čemu se říká, to je chutná moc. Že si to na okamžik zažil a že kdyby v dalších volbách byl zvolený, že by to byl jeho konec. Zažil si ty takový, aspoň chvilkový, opojení tou mocí někoho ze svých kamarádů nebo přátel, který se dostali. No, pamatuju se, když se Jirka Gruša, který mi byl 12 let velice blízký, bydleli jsme vždycky kousek od sebe v tom Bonu, tak když už potom byl velvyslancem, což u sobě hned na začátku nějak v 90. letech, protože se pamatuju, že jsme seděli na jeho terase, na rezidenci, tak tam přišel Vondra, ještě v džínách, jako byl poradce na Hradě, tak to muselo být úplně na začátku. A potom jsme chtěli jet do hospody a já jsem říkal, nech tady šoféra, já vemu svý auto a pojedeme tam a zastavili jsme před tou hospodou a já chci to zamknout a vidím, že on nechal otevřený dveře. Říká mu, nechceš zavřít ty dveře u toho auta? A on se chytil za hlavu, říkal, prosím tě, promiň. Vidíš, co dělá moc? Mě učí, že velvyslanec se nesmí dotýkat nikde dveří. A já už jsem z toho tak zblblej, že když jedu s tebou prostě na oběd nebo na večeři, tak se takhle chovám. No tak určitě to tak je, no, že ta moc jako, a ty návyky, které jsou s tím spojené, tak ty lidi změní. No. To taky Olga Havlová říká o Havlovi vždycky. No. Co říká? Nebudu zprostý. stalo se ti třeba stopově něco podobného? Aspoň na okamžik. Tobě samotnému. Já jsem žádnou moc nikdy neměl. No, ale tak byl jsi majitelem a šéfredaktorem Mladý fronty. Majitelem jsem nebyl přece u představenstva. No. Ne, no, tam... Já jsem takovýhle pocity jsem neměl. Co si pamatuju z těch prvních momentů, tak jednak mě neměli moc rádi ta většina, protože... Proto mě taky vyhodili, protože věděli, že já bych musel vyhodit je. Takže kdo vyhodí někoho jako dřív, tak si uchrání kůži, jo? No to nešlo, tam nebyla zvyklost pracovat. No protože
Tam do těch novin se nesmělo nic dát ze sebe, tam se vlastně přepracovávala četka nebo dělali věci na rozkaz. A takže tam ta iniciativa, ta se týkala pár lidí, který jsem spočítal na prstech. Navíc to byli ještě většinou kamarádi, s kterými jsme od 70. let vymýšleli, jak bychom dělali svoje noviny. A no, když jsem tam vstoupil v tom březnu, tak už tam ty největší lidi, ty dosazený nebyli, ty odešli sami. No pak tam byla skupina, s kterýma se to dalo dělat, ale ty byli v malém počtu. Pak tam byla skupina úplně mladých, jako Leština, Šabata a tyhle, kteří byli rádi, že můžou něco dělat. No ale mezi tím byla strašná množství tý šedí takového moru. Já vyhodil hned pár alkoholíků totálních, který prostě přišli ráno. Dole byla hospoda u Karla v té Panský a ty se o tam tuď moc nehnuli. Ale to bylo pár, to byly asi tři lidi, ale protože kazili tam prostě tu atmosféru. No a pak prostě stačilo těm lidem dávat jako silnější úkoly a někteří začali odpadat sami. No, protože to nebyli schopni plnit. Jo. To těch pár, co nás tam bylo, tak my jsme pak očoupli od stroje, napsali to za ně, aby to mohlo, aby se stihla ta uzávěrka. Protože já jsem tam první, co jsem udělal, že jsem posunul uzávěrky, tam se noviny zavíraly ve 4 odpoledne a pak už všichni šli do hospody, že jo. A já jsem říkal, tohle to nejde, prostě Praha se bude zavírat v 9, teda venko v 9 a Praha ve 12. A oni se smáli a říkali, zkus jít a říct to v tiskárně, ty tě zabijou, hoděj po tobě kladivo, ty už jsou tak ožralí, že prostě nejsou schopni ani sednout a něco napsat. No a tam se mi vyplatilo to, že jsem si vzpomněl na svého dědu, který vždycky mi říkal, já když jdu, měl malou továrnu, já když jdu domů, tak nejdřív jdu prostě těma dílnama, poděkuji jim, popřeju hezký večer a jdu pryč. A já člověče, aniž jsem si to uvědomil, jsem dělal to teď, že když jsem odcházel z práce, jsem šel přes tu meternu, tak já jsem tam většinou ještě kontroloval ten zlom, ty obtahy. Tím to asi vzniklo, ale dělal jsem úplně to též podvědomě. Tak jsem vždycky říkal hoj a děkujem a ráno zase jdem do toho. No a když jsem si je svolal na schůzi, že teď bude všechno jinak, tak nikdo neprotestoval. A oni se všichni divili a za tom byly jenom tenhle to drobný gesto, že jsem prostě prošel tou meternou. No. Ty si, tvůj erbovní titul se jmenuje Dálkový výslech. Mě by zajímalo, jestli tahle ta knížka pro tebe znamenala nějaký konkrétní posun nebo zlom kariérní nebo profesní. Jenom co se týče imidže, ve skutečnosti vůbec ne. Co to znamená? No, tak ta kniha má do dneška 31 překladů a 12 českých vydání. To znamená, že se o tobě ví, že máš snadnější komunikaci s lidmi. A hlavně, když jsem pak privatizoval tu Mladou frontu a jezdil po světě, a přemlouval je, jestli si to někdo nekoupí, tak jsem se nemusel moc představovat. Oni tu knížku znali, protože to všude už vyšlo, což byla výhoda, ale profesně ne. Profesně byl důležitější Myslet zelen světa s Václavem Bělohradským, kde jsem si vyzkoušel, že jsem schopen nastudovat něco, co jsem nevystudoval, a být partnerem prostě v tom dialogu, což jsem pak opakoval s Rupnikem, s Přibáněm, že nemyslet dějiny. To teď vyšlo v angličtině v Londýně.
a v Chicagu, tak to jako to jsou věci, které mě posouvaly. Ten dálkový výslech toho Havla já znal, všechny ty knihy, tam to mě nenutilo k nějakému mimořádnému výkonu. Mm. Takže k ty knížce máš jaký vztah osobně? A jo, dobrý. Horší vztah mám k tomu, k té druhé knize. Prosím, stručně. Ale, prosím. Prosím, proč? Stručně. Proč? Protože si myslím, že už se, že s prezidenty se nemá dělat rozhovor. Proč myslíš? Protože ty už si budujou pomník. A hrozně těžko je. On o tom má docela hezký vyprávění Elie Wiesel, který takhle dělal rozhovor s Mitterrandem. A ten mu nedovolil vůbec některé otázky. Mm. A já byl na tom podobně už závno. Jo. No a není potom úkol toho interviewera právě tady tohleto zlomit a nedat se? No to nejde. Nejde to? U těch prezidentů, jak vidím nejenom na sobě, i tomu Elie Wieselovi, který byl jistě chytřejší a zkušenější, tak se mu to taky nepodařilo. Myslíš si, že neexistuje prostě cesta, jak z takových lidí dostat prostě to podstatné, aniž by to bylo na úkor toho stavění si pomínat? Já ti řeknu, jak to bylo tady. No, no, mě by zajímalo to konkrétno. No, jako... no, to já se pokusím říct. Člověk, který je už tak zběhlej v té politice, tak ví, že když chce něco prosadit, tak musí mít kolem sebe x lidí, který s ním vždycky souhlasí. No a takhle to vypadalo i při práci nad tím rukopisem. Když já tam chtěl dostat nějaký dodateční otázky, tak jich přišlo 6 nebo 9. A když já něco řekl a Havel řekl, že ne, tak těch 9 začalo řvát, že ne, že to je zbytečný. No to prostě neprostřílíš. To mě připomíná, ty jsi dělal rozhovor kdysi, někdy v 90. letech s Karlem Gottem. A sám jsi mi říkal, no, že to byl velice otevřený rozhovor, kde byl o věcech, o kterých nemluvil před do té doby, ale že to zatrhl potom Janeček. Ano, to je pravda. Nebyl by teď prostor? Ne, nebyl. Později... Já jsem dokonce čeče při jednom úklidu na ten rozhovor prostě se mi dostal do ruky doma ve skříni, ještě předtím, než on umřel, ale už byl nemocný. A tam by to by muselo být tolik vysvětlujících poznámek, o co jde, protože ten kontext by se ztratil. Hmm. Těch 30 let to posunulo úplně. A jednak, protože mi nedal souhlas, tak já bych to nepublikoval. To je ještě důležitější faktor. Hmm. A my jsme spolu vycházeli dobře, jenom protože já byl jeden z prvních, který s ním udělal velký rozhovor do Mladého světa, což mě připomněl až on. Já na to zapomněl a tam dokonce moje jméno bylo červeně jako první a pak teprve byl Gott, Matuška a Pilarová. Byl trojrozhovor takový legrační a to bylo na titulu. Hmm. To by teď vyšla knížka Exilový orloj. A je to vlastně třetí kniha v řadě, vlastně de facto taková volná trilogie, kde vycházíš sám ze svého života, ze svých vzpomínek. Co bylo impulzem konkrétně tady k tomu třetímu, tady k tomu závěru ty trilogie? To není závěr. Není. Ještě bude pokračovat. No, teď dopisuju 4. díl, který se bude jmenovat Šváb nereptá. A příští rok na podzim by to mělo být všechno dohromady, ty 4 díly pod názvem Věta jako povolání. Nezapomínky to bude mít pod titul. No, to vzniklo tak, že jednou před Nosticovým divadlem jsem potkal Zdenko Pavelku a vydavatele, který má nakladatelství Novela Bohemika. A říká mi, nemáš pro mě knížku? No na to se neodpovídáme, že jo. A já jsem mu řekl, hele, já píšu asi 2-3 roky
fejetony pro rádio, z toho by se něco možná dalo vybrat. No, pak jsem na to zapomněl, potkali jsme se za další rok a on říká, jak jsi daleko. A já říkám, no, když mi to říkáš, tak začnu být blízko. A doma jsem řekl ženě, ať mi vytiskne, poslal jsem jí ten file s tím vším. Ona mi vytiskla, já nevím, 130, 140 fejetonů. Já si je dal posteli a vždycky před spaním jsem jich 20, 30 přečet. No a ty, co se mi nevlíbili, jsem vyhazoval na jednu hromadu a ty zbyly mi jich bylo 6. Ale všechny byly o babičce. A to už mi stačilo jako podnět, takže jsem se učil vzpomínat, no, a začal jsem vzpomínat na tu babičku, která byla pro mě zajímavá z mnoha důvodů. Jednak, že jsem s dědečkem a s babičkou strávil dětství, protože rodiče pracovali a mohl být s nima půl roku na chalupě, na jejich letním sídle. To byla jedna věc. Druhá věc, oni vyrostli prostě v Rakousku, Uhersku za první republiky a byli pevnější jako lidi prostě. A taky oba měli kořeny jiný. Babička byla vídeňská židovka, dědeček byl částečně Francouz. Měli velký odstup k tomu světu. Takže i když pak dědečka znárodnili, tak babička říkala, přines láhev koňaku, to musíme zapít. Teď už budou mít starosti oni, my ne. A s tímhle humorem jako pro mě byly hrozně silný osobnosti. Když to tátu po 48. prostě vyhodili, on byl prokurista firmy Philips v Čechách a neemigroval, ač mu to nabízeli s rodinou. No a tak byli celý život skrouhlí, prostě poznamenaný. Pak zase přišel rok 68, tak ho udělali náměstkem a za pár měsíců ho zase vyhodili. Nebo dali do penze, pak z něj chtěli mít analytika, aby dělal nějaké analýzy. Ale to on brzy vzdal, protože když neměl funkci, tak mu zase nedávali podklady. Takže to nemělo velký, nebo to vlastně nikdo nestál, měla to být spíš sinekura pro starého pana ekonoma. Že? No, takže pro mě byly jako důležitější, jako plnější, silnější tyhle postavy. No a tak jsem dopsal ty fejetony tak jako některý na obecnější rovinu, ale většinou o té babičce. Na tom byl postavený ten první díl, 8. den týdne se to jmenovalo. Jako ten 8. z Olam Haba, z toho světa, který jednou bude. A protože to mělo úspěch, ta kniha se rychle prodala, ten první náklad, no tak nakladatel říkal, tak napiš pokračování. To se dobře píše potom, ne? Člověče, ne. Já to nejdřív odmít. Proč? Protože jsem si říkal, že se nemá dělat takový ty na pokračování. No ale pak mě to nedalo a říkal jsem si, že ten dědeček byl taky zajímavý. No on se člověk totiž učí vzpomínat. Já jsem to nevěděl, že to je vlastně docela proces, že ona každá ta vzpomínka... Mě musíš říct, protože já si nepamatuju vůbec nic. Já jsem si to myslel taky. Ale ono je to tak, že to má jistý řetězce v hlavě, že každá ta vzpomínka vyvolá nějaký stopy další vzpomínky a takže se to tak jako řetězí. No a tak jsem napsal ten druhý díl, Dobře mrtvý dědeček. A pak už jsem cítil, že vlastně píši takový pseudopaměti a že se v tom dá pokračovat, že vlastně tohle je takový to dětství a ty začátky v Praze. A pak mně přišlo, že
ta normalizace, tam není o čem psát, že to, ale že ten exil, těch 12 let exilu byl pro mě víc než vysoká škola nebo tak, že tam jsem toho musel nasbírat mnohem víc. A tím pádem jsem začal vlastně už ze vlastního popudu psát ten exilový Orloj. No a když už byl dopsaný exilový Orloj, tak hned jsem si říkal, že už se to musí dotáhnout do konce, že těch 30 let vygumovat a vygumovat i ty kamarády, jako kteří se nevešli, protože zůstali tady. No a pak jsem tomu dal teda šváb nerepta, to je proto, že babička mi říkala, šváb nerepta, proto všechno přežije, ale nikdy nežije. A to se mi zdálo, že je takovej, taková metafora pro mentality části lidí v Čechách, zatímco ten milion chvilek vlastně pro mě představuje, že se ty cvrčci inkarnují, teda ty šváby inkarnují v cvrčky a cvrlika, že už ten cvrkot je zase slyšet, takže to je něco zajímavého. No a tak jsem, a podtitul tomu jsem dal Přicházení, protože jsem zjistil vlastně, že neexistuje nějaký moment návratu z toho exilu, že to je proces, který nikdy nekončí, protože ta zkušenost moje a těch lidí tady je jiná a to zbližování jde u různých, s různými lidmi různě rychle a s některými to nebude nikdy, že? Takže, no a to musím teď, člověče, pondělí 25. musím odevzdat editorovi tu první verzi k připomínkování a pak na začátku ledna už po těch připomínkách a pak on do března to musí jako nějak projít a pak už to jde na zlom a po prázdninách by to mělo jít na trh. No. Ještě když se vrátím k té třetí knize, k tomu Orloji, k tomu třetímu jakoby dílu, tak ta nám, já jsem tu knihu nečetl, jsem se k ní ještě nedostal, ale jsou tam kapitoly věnované jednotlivým tvým kamarádům, většinou spisovatelům. Jak jsem se dočet, teda někde jinde, tak je tam řeč i o Karlu Krylovi. Mě by zajímalo, jak Karel Kryl, co se ví, že prožíval jako velice špatně ten polistopadový vývoj tady. A mě by zajímalo, jestli bys k tomu mohl říct něco víc, jako jakým způsobem, nebo co ho vlastně zabilo. Jako, protože se říká, že ho zabilo to, co se tady děje. Nevím, jestli to není úplně zjednodušený nebo zjednodušená verze. Ale jak vidíš Karla Kryla po listopadu 89? No, to začalo u nás v bytě, protože Karel Kryl, Karlovi Krylovi umřela maminka někdy, když byl na Letný ta velká demonstrace u televize. Štěstím dostala infarkt a umřela. A Svobodná Evropa požádala, on neměl německý občanství a nevím, jestli měl český, jestli by mu nevzali, to nevím, jak to tam přesně bylo. Ale Svobodná Evropa požádala, aby mu dali vízum. No a tak on mě zavolal a přijel k nám domů, protože já bydlel v Bonnu a tam bydlel celou tu dobu, než vlastně dostal to vízum, nebo oba dva, mě ještě přinutil, když jsme jeli na tu ambasádu, ať si nechám vyfotit a požádám taky. To je vlastně legrační historka. To do toho můžu vložit. To jsme jeli na ten konzulát a když jsme tam přijeli, tak tam byla fronta.
A většinou to byli novináři, kteří chtěli do Prahy prostě z Jižní Ameriky a takový různý. Když jsme se dostali, když už před Krylem, já byl jako třetí, a před Krylem byl nějaký jeho Američan, který chtěl to vízum, a tam byla taková paní, no vypadala trochu jak naše ministryně spravedlnosti teď. A ten jí tam dal nějaký papíry, takový divně vyplněný pro ní, a ona jenom poznala, že je to někdo z Jižní Ameriky a že mluví španělsky, to si pamatuju. A zavolala, jo, to vypadalo jak na poště, takový to okýnko sklápěcí, stahovací, a ta paní se takhle obrátila někam, kam jsme my neviděli, a říkala: Máňo, je tu nějaký španělsky mluvící a chce vízum do Čech. A ta Máňa říkala: a umí česky? A on říkal: ne, taky mu to dej. Tak prostě mu bouchli to vízum do pasu a odešel, a teď tam přistoupil Karel Kryl, postavil se na špičky, protože byl malinký, a říká: já jsem Kryl, a teď celou tu, že jeho zaměstnavatel, volná Evropa, žádá o to. No a ta zase prostě ta ženská stáhla to okýnko rychle a zařvala na tu Máňu: je tu Kryl, co mám dělat? A ta paní, co Máňa byla hezká, navoněná, štíhlá dáma, otevřeli to okýnko a říká: dobrý den, pane Kryl, přijďte zítra, to se vyřizuje v Praze na ministerstvu zahraničí, a tím to skončil. Pak jsem tam vstoupil já jsem měl německý pás, a žádal jsem, důvod cesty bylo návštěva zaměstnavatele Mladé fronty, protože oni mě jakoby jmenovali dopisovatelem Bonu, což samozřejmě nemělo akreditaci, nic, byla to legrace, ale v revoluci je možný všechno. Takže a zase se opakovalo, stáhli okýnko: Máňo, co mám dělat? A Máňa řekla: to není naše věc, to ať si vyřídí tiskový mluvčí. No a teď mě odkázali do vedlejší místnosti, což byla taková ta hala na recepce a tak. A tak jsem si tam sednul, prohlížel jsem si časopisy, a za chvíli se z té druhé, na druhé straně, na té obrovské místnosti otevřeli dveře, tam stál malej plešatý mužík, který ke mně běžel s rozpřaženýma rukama a řval: Kájo, Kájo, já jsem tak rád, že tě vidím. Já vůbec nevěděl, kdo to je. A pak se ukázalo, že to byl můj elef v Mladém světě před 35 lety. No a tak jsem to vízu pak dostal. A ještě to má pointu vlastně, protože oni se pak dozvěděli, že Jirka Dinsbier byl můj svědek na svatbě, a začali být nervózní z toho, tak mě velvyslanec přines domů karton Becherovky a omlouval se za tak špatný vízum, ať mu dám pas, že dostanu na nekonečný počet vstupů na celý rok. Takhle to vypadalo bezprostředně potom. No a s Krylem to bylo tak, že já jsem s ním udělal hned do Mladé fronty rozhovor, a oni ho otiskli, Vilém Buchert, který měl službu tenkrát, tak to pustil. A tam je o tom, jak on si představuje tu cestu první, že půjde do Ostravy, kde měl vyprodaný koncert a nemohl se to lidem oplatit, takže teď tam bude hrát zadarmo a všichni tam budou moct přijít a tak. No a celou tu dobu byl Karel z toho hrozně nervózní. On vlastně poprvé viděl kus toho publika v té Vroclavi, jak jsem zmínil, a on věděl, že je v Čechách superhvězda, v Německu byl nula, tam o něm nikdo nic nevěděl. No a tohle prostě se v něm svářilo strašidelně. No a
zřejmě, když pak přijel do Čech a zjistil, že on byl zajímavý tím, že vždycky uměl v té své básnické tvorbě popsat na tom zlomu teda toho roku 68-70 a tak tu atmosféru té doby. On vlastně mluvil za ty lidi. No jo, jenže pak se vrátil a ty lidi byli jiný a tohle už on nemohl, protože tu zkušenost v sobě neměl. Takže ty lidi se odklonili od něj a on už to nepochopil. On už byl z toho nešťastný a teď věděl, že kvůli tomu, že tam někdo hrál jeho písničky, byl zavřený, ale najednou už se s těmi lidmi nedomluvil. Takhle si to vysvětluju já. Ale já mám pocit, že tady byl populární i tehdy a že tady vlastně chvíli, populární, ale... a že tady je populární i doteď. No to je už zase úplně něco jiného po 30 letech. Co to je? Co? A co to je? On je klasik. A te, když to tenkrát byl živej tvor, který... S těmi klasiky je to různý. No, já to vidím teď, protože mě ještě vyšla jedna knížka a to je Jiří Suchý and Tingle Tangle. Protože to jsem s ním dělal 30 let tu knížku a já to vidím v tom semaforu, teď když je 60 let toho výročí, tam ty lidi se chodí na to Jiříka koukat už jenom jako, že to divný, že ještě žije, vidět ho ještě jednou v životě, ale není tam už to nadšení prostě jako bylo dřív. Ale on to přežil do těch 80 a dokázal to prostě svým talentem a nadáním a organizačními schopnosti všechny ty průšvy, což Karel tohle nedokázal. Kdyby tohle dokázal nějak přežít něčím jiným, ale rozhodně už nemohl mít tu schopnost prostě vyjadřovat v té době vlastně líp to, co ty lidi cítí. To prostě po těch 20 letech prostě emigrace nejde. No. Napadlo tě někdy udělat právě s ním knižní rozhovor? Ne. No, proč ne? Protože on nebyl myslitel, on byl básník. A Jiří Suchý je taky básník a Jiří Suchý je myslitel podle tebe ve srovnání? Co se týče, jeho myšlenková struktura je nesrovnatelně složitější než ta Karlova. Mm-hmm. On měl naprosto a priorní jasný soudy. Prostě, co já vím, Hrabal je hajzl, protože prostě napsal to, co napsal do tvorby, jako vlastně a chce vydávat, když nemůže vydávat Havel a Vaculík. Já nevím, prostě on byl hrozně jednoduchý vlastně. Jeho myšlení nebylo tak strukturované, aby to uneslo knížku. Nebo bych pak musel, tak Čermák to s ním udělal, ale to potom děláš jako zpracováváš vlastně drby, nebo a to mě nikdy nezajímalo. Mě vždycky zajímalo na té knize ta myšlenková struktura té osobnosti. Vlastně celoživotně zabýváš otázkama. A někde nebo často u tebe čtu, jak zdůrazňuješ, že židovská tradice staví otázku nad odpověď. A otázky to je něco, co si člověk sám sobě klade strašně často, nebo aspoň někteří. Jak poznáš, že otázka, kterou si kladeš, že abys dostal správnou odpověď, tak předpokladej, že se správně zeptáš. Jak máš, a když se to týká tebe samotného, jak poznáš, že ta otázka, kterou si kladeš, je ta správná? Nebo jak ty docházíš ke správným otázkám, které sám sobě kladeš? Ta správná je jenom ta, na kterou neumím odpovědět. Na kterou
místo odpovědi je jenom zase upřesňující otázka. A která to otázka je? To je po každý nějaká jiná. Je to proces. Prostě není poznání nebo pravda není něco, co si můžeš koupit, co je někde napsaný. Je to jenom nekonečný proces cesty a ty se na té cestě můžeš jenom posouvat a musíš vědět, že se nikdy nikam nedostaneš, že žádný cíl není. Žádná cílová páska tam není. A co jenom je, takový. Jenom na tom je pak možný založit ten skutečný dialog. Hmm. Že jo? To dialog. A co je pro tebe ten impuls, že se pořád ptáš, když víš, že tu odpověď nikdy vlastně úplně nedostaneš? Asi zvědavosti, no. Na sebe i na toho, s kým mluvím. A jestli to není příliš intimní teda? Který otázky si kladeš sám sobě jako v poslední době? No, tak to je spojený hlavně právě s těmi čtyřmi knihami těch nezapomínek, jak tomu říkám. Tak no já nejdřív musím vlastně vysvětlit, proč tomu říkám nezapomínky, tam už máš trochu odpověď. Protože vzpomínky se mi zdají příliš závazný termín, na který se necítím. Protože tam za tím slovem už cítím jistou úplnost, na kterou nevím, na to nemám prostě. Takže je to jenom, já taky jsem si nikdy nepsal soustavně deník, jenom dvakrát krátce v životě. Jednou jako scout, a to ještě byla hrozná blbost, protože to byl ilegální scout a přesto jsem si psal deník. Naštěstí na to nepřišli. A po druhý kolem toho roku 89, z toho jsem teď namontoval kousky do toho čtvrtého dílu. No, takže prostě já si ty nejzávažnější otázky jsou o tom, jako jestli nevynechávám něco, jestli se toho jenom bojím, nebo jestli doopravdy je to jenom proto, že to neumím, že dál už prostě moje schopnosti nesahají. Snažím se, aby tam byly věci, které jsou sice složitý pro mě formulačně, ale přesto, které mi nejvíc odpovídají mému stavu myšlení. A proto se s tím tak pářu, s tím čtvrtým dílem, protože tam ty to je docela z odstupu to jde, ale tam, kde se to týká, jako čím je to bližší časově, tak tím je to prostě náročnější. No, jak to máš? Já jsem zjistil třeba u mě, že to je, a tím nechci zatěžovat, ale to je věc, na kterou myslím často, že když se začnu v sobě rejbat, tak se dostanu velmi záhy do bodu, kdy najednou nevím, jestli je to opravdu nalhávání a jestli si to třeba nevsugerovávám, buď kvůli horšímu nebo lepšímu sebeobrazu. Já si často mám pocit, nalhávám i kvůli tomu horšímu sebeobrazu. A jestli je to pravda nebo není. A vlastně pak se dostávám do bodu, kdy nevím, čeho se mám chytit. Znáš to? No ježišmarja, tak on člověk, když vlastně jde hlavně u těch prvních dílů, zase jsem si uvědomoval, že když něco říkám i o sobě, že úplně nevím, jestli si to sám pamatuju, nebo už je to jenom to, co mě někdo o mně říkal. To je třeba, jak to bylo s mým prvním psaním, nebo tak tam. Já vím, když jsem pak jako začal soustavnějc psát, jak to vzniklo. To bylo tak, že já začal psát kvůli na té letním sídle mý babičky a dědečka. To byla velká zahrada a kolem té zahrady pásl kozy.
pán, který vypadal jak Jim Joyce, tak jak ho známe, prostě vysoký, štíhlej, s brejličkama a nosil krátký kalhoty a vypadal zároveň trošku oblečením jako anglický koloniální voják nebo tak. Ale měl 12 nebo kolik kost, jo. To k sobě tak nešlo, že mě to vyprovokovalo natolik, že jsem za ním jednou vyběhl z té zahrady a on byl šťastný, začal si se mnou povídat. No já jsem zjistil, že to byl úředník z Melantrichu, z nakladatelství. No a v době, kdy už Melantrich byl zlikvidovaný, jako tam byl, že jo, Šarda Jaroslav jako ředitel. No a on mi vyprávěl o těch spisovatelích, o tom prostě, o té atmosféře toho nakladatelství, jak třeba Starej Nev vymyslel název časopisu Ahoj na sobotu, že on to dostal za úkol od Šaldy a nic nevymyslel. A přišel za ním do té kanceláře a říká ahoj a chtěl mu říct, nic jsem nevymyslel. A ten Šalda řekl, no to je ono, ahoj na sobotu. A on mu říká, no díky, ale já to nevymyslel. No. To mi nenapadlo. No a takovýhle věci mě vyprávěl a já jsem věděl, že to nakladatelství je už zlikvidovaný a tak. A říkal jsem si, že škoda, že se o tom nic neví, že by se to mělo jako zapsat. Mm-hmm. No, tak tohle je pravda, že jsem se snažil to zapsat do takových těch sešitů školních, které z jedné strany byly popsané a když se to odrátilo, tak ne. Tak tam jsem to psal a tam jsem pochopil ty zásady vlastně toho dobrýho literárního zpracování, že když se něco, když my bychom si spolu povídali a jenom by se to zapsalo tak, jak se to říká, tak to vlastně nefunguje. Hmm. Že s tím se musí pracovat, s jazykem, se strukturou a se vším. No. No a čili já jsem tenkrát celý prázdniny se snažil tomu nějak přijít na kloub, až když jsem měl tu odvahu do toho zasahovat víc, tak se mi zdálo, že jsem se jemu přiblížil. Tohle se, pak vlastně jsem zopakoval tuhle zkušenost nejvýrazněji u těch 20 nebo 30 knih rozhovorových s Pavlem Landovským, který, to zase ta soukromá spoura vznikla tak, že já jsem jednou přednášel v Roru o české literatuře a tam taky přijel Landák z Vídně a říkal mi, ty už jsi s každým blbem jako závlem udělal knížku a se mnou ne, přitom my se známe nejdíl. A já jsem říkal, s tebou bych si to troufnul, ty jsi zajímavý a tak přijeď do Bonu a uděláme to. On skutečně za měsíc přijel na týden a no my jsme vždycky dopoledne pracovali a odpoledne už toho měl plný zuby, ale večer byl ochoten pokračovat třeba do půlnoci, když jsem sehnal publikum. Tak já musel prostě objíždět nebo obvolávat Čechy z okolí, který ale když slyšeli, že je tam Landák, tak rádi přišli. No a takhle jsme tam týden nahráli asi 14 hodin. No on odjel, já si pak asi za nějakou dobu udělal čas, že to celý přepíšu. No jo, jenže když jsem těch prvních 9-10 stránek přepsal, tak to vůbec nefungovalo, protože on hrál, skákal, válel se pod zemi, slíkal se, no prostě divadlo z toho bylo obrovský. Jo, a celý tenhle ten vizuální náboj bylo třeba předat do toho jazyka, či ten jazyk se musel vymyslet. Ten musel být o moc bohatší, než jak on to říkal, a mít ostřejší poenty, než tam byly. No a to mě trvalo, já jsem to 9krát přepsal, těch prvních 9 stránek, než jsem jako s tím Ringesem měl tu odvahu
jako to úplně, protože jsme se doopravdy znali, tak já i ten jazyk uměl tak přizpůsobit, obohatit tak, aby... Jak by to asi byl řekl? Mohl žít. No a taky, když jsem pak za ním přijel do Vídně to autorizovat, tak on byl jinej to vyčíst, to jsem musel přečítat. Tak už po prvním dnu toho přečítání mi řekl, jo, to jsem ti dobře nadiktoval. Já bych se ptal dál, ale protože čas strašně rychle letí, tak já bych teď ukončil naše společné povídání a přizval do toho publikum. Jenom musíme říct, že tobě jede o 8:30 vlak, je to tak správně? Já se musím podívat, já to nevím. Takže jsme limitovaný tak, aby jsme stihli odjet na nádraží. Takže to jsem vás tak vystrašil a dotazy jsou vaše. Když jsme se tady část bavili o současnosti, vy jste říkal, že bych na to měl opoziční slovo, já si teda myslím, že je mnoho dalších důsledků, který způsobují, že část lidí v současnosti se cítí nespokojeně a to, že se tady stala spousta křivd a co ještě je horší, že se ty křivdy, že ty křivdy nebyly potrestány. A že to až nabylo takových celkem hrozných rozměrů. Část lidí to samozřejmě vadí a pak je tady ještě menší část lidí, která o těch křivdách buď neví, a nebo si hraje, že nebyli, nebo o nich nechce mluvit. A mluví sice obecně o tom, jak je dobré být morální. 2014. Mluví sice o tom, že je dobré být obecně morální, ale v konkrétních případech se na to nějak zapomíná. Jako konkrétně ten příklad vám jenom uvedu, to asi víte, že konečně teď po mnoha letech jsme se dostali na řešení kauzy OKD, kde, jak víte, asi jste tu zprávu četl, že obrovský podvody zahrádili 60 miliard, 100 tisíc okradených lidí ubyty. Ta komise se tam vyjadřuje tak, že ty činy pana Bakaly mohly až nabývat toho budování si klientelistické sítě, protože on sponzoroval některé politické strany, že ODS, TOP 09... Já vás jenom poprosím, abyste to zkrátil a šel k otázce, jo? Čili ptám se, nebylo by dobré, když teď mluvíme o tom, zase po 30 letech, jak je dobré být morální a jak zase apelovat na ty dobré lidské vlastnosti, tak se postarat, aby prostě tady ty věci, jo, typický příklad pan Bakala, aby došly k odpovědnosti, aby ty lidi konečně mohli být spokojení. A neříkat tady jako obecně, jak to tak jako morálně, a že tam si někdo demonstruje, ale vidět to, co je zatím. No to máte jistě pravdu. Ono je to jenom v řadě těch kauz doopravdy hrozně složitý, protože ty podvodníci, to je jedno, jestli to je Bakala, Rittig nebo Janoušek, to dělali tak sofistikovaně a tak prostě dokonale, že je to strašně těžký dokázat. Já jsem o tom měl dlouhé debaty s Lenkou Bradáčovou, protože ta je nejvíc u toho zdroje a ta je velice skeptická i u toho Čapího hnízda, jestli i u soudu by to dopadlo prostě tak, že by byl odsouzený, i když ona sama je přesvědčená, že by to o tom měl rozhodnout soud, teda rozhodně. Ale prostě ty právníci, kteří se šli do té advokacie, jsou ty nejchytřejší. Na ty soudy nešli ty většinou ty nejchytřejší právníci. Tím pádem ten souboj je trochu nerovný, zvlášť té garnituře těch starých ročníků. Jo. Kde navíc ještě vždycky existovaly nějaké vazby na tu moc. Takže je to hodně, hodně těžký. No. A zvlášť, když u nás ty některé procedurální věci jsou zbytečně zesložitělé, takže vidíte, že třeba ty rozsudky mají několik desítek stránek, což v tom fungujícím světě nejde. Tam prostě ten rozsudek musí být takový, aby mu většina lidí rozuměla.
nebo všichni gramotní lidi, aby tomu rozuměli. A u nás se je to zašmodrchovaný tak, že třeba ten Šarochův, to Šarochovo obvinění nebo to zproštění, když si ho začnete číst, tak tam je reální výčet všech chyb, který ten premiér udělal. Ale přesto je potom stejný počet důvodů, proč se to nedá jako dát k tomu soudu. Jo? Je to tak strašně sofistikovaně obalený, že což by normálně v zemi, která nemá tradici toho pozitivistického práva, by nemělo jít. No. Ale já nejsem právník, já to neumím. Já tak jenom můžu velice laicky říct, co jsem tak nasál, hlavně z těch debat od Lenky Bradáčové, která je v tomhle perfektní. A ona vidí největší chyby vlastně v tom nastavení jako toho práva. Děkuju. Další dotaz? Jeden, dva, jo? Dobrý večer, pane Jižděl, já bych se chtěl zeptat, hrozně rád čtu vaše články, co vychází v časopise Host. Čtou se mi, jako čtu je rád, i když jsou hodně znepokojivé, a chci se zeptat, jestli třeba i z nich nevznikne knížka, jestli uvažujete, že byste je dal třeba knižně. Tak já, to je jenom ten seriál těch 10, co teď musím odevzdat příští týden poslední. Že to končí, aha. No nevím, já si myslím, to mě nikdo neřekl, ale to je, abych vysvětlil, o co jde, dali mi tam jednu tiskovou stranu, což je, já nevím, 6000 znaků o médiích, ale vždycky jsem to dělal v širokém kontextu, jako celosvětovým nikoliv, nebo celocivilizačním nikoliv. Jenom českým, protože ty chyby, které my zažíváme tady, jsou vlastně víceméně všude dneska. Tak to na knížku zdaleka nedá. Jo. Takže si nemyslím, že by se to dalo. Kdyby, ale já si myslím, že jsem taky ty hlavní směry jako popsal, že nevím, jestli bych měl na dalších 10 pokračování vlastně, nebo bych pak musel na tom najít jiný rastr, jak na to jít. Že jo? Já jsem se snažil pojmenovat v těch 9, teda co vyšly, takový ty základní proudy těch chyb, které deformují tu mediální krajinu. Ale dál bychom, nevím, no, kdyby mě o to požádali, tak bych asi něco vymyslel, ale zatím to považuji vlastně, že teď jim odevzdám poslední. Ono je to vlastně, i když jsem si teda ten časopis objednával kvůli literatuře, tak je pravda, že tyhle věci hledám jako první, když mi přijde do schránky časopis Host, tak to se mi teda bude stýská. Protože nejsem mediální nějaký znalec, ale pro mě to bylo hodně teda obohacující čtení. I když znepokojivé. Hodně znepokojivé. Tak já si myslím, že nemá cenu hladit po vlasech, že jo? To k ničemu moc není. Tak, děkuju. Dobrý večer, pane Mižilo. Já bych se vás rád zeptal, v čem si myslíte, že dnešní společnosti chybí Václav Havel? Případně, jestli byste dokázal odhadnout, co by třeba říkal na dnešní situaci, když chápu, že to je složitá otázka. A jestli máte určitou představu o tom, kdo by eventuálně mohl vyplnit ten prostor, který tady zůstal po Václavu Havlovi, případně jestli máte nějakého kandidáta, kterého byste si přál vy jako příštího českého prezidenta. Jo. Já bych za sebe řekl, ale teď nevím, jestli oni by s tím souhlasili a vůbec tu kandidaturu
přijali, ale vidím dvě figury sám soukromně, které jsou silné, a to je Lenka Bradáčová a Petr Pavel. Prosím. Jo, jo. Dobrý večer, já myslím, že o těch nezapomínáme. Ano. Tak, když jste poznal toho pána s těma kozama a dělal jste si zápisky z chodu na hlavu sešitu. Já nerozumím. Ne, ještě jednou nezapomínky. A pan Rikes. Jak jste si zapisoval do té zadní strany? Ano. Pak, to mě bylo nějakých 12-13. Aha, děkuju. Ale nikdy jsem to nenašel, ty sešity nebo tak. To čert ví, to možná někde se s tím zatopilo na té chatě. Hned jenom tady byl dotaz a potom hned. Mhm. No, to máte pravdu, že takovým tím obecným pohledem z dálky většina těch lidí ho buď adoruje, anebo tvrdě odsuzuje. To tak ale bývá. Prostě ten kritické myšlení je velice složitý proces a existuje tu, ale média si po něm nehrábnou. Protože ti naopak mají rádi prostě tu erupci emocí dneska. To je bohužel tak, no. To jako společnosti neprospěje. To teda neprospěje. To bohužel ale se netýká jenom Havla, že jo. To se týká prostě kde koho. To máte s Babišem to sami. Stačí? Já zmiňuji, že já prosím stručně, které byly ty otázky, na které jste nedostal ty odpovědi? Já si to teď už nepamatuju, ale ten princip byl takový, že jsem nemohl ty všechny otázky, které tam jsou, nebo všechny otázky, které jsem mu dal, na ty on odpověděl. To nemůžu říct, že ne. Ale nedovolil mi už tam dávat dodateční otázky, či to nebyl ten proces vedení toho dialogu, protože on s těmi mými otázkami odjel do Washingtonu, tam se zavřel v kongresové knihovně, kde mu přidělili kancelář a tam si to začal psát. A pak prostě, když jsem do toho chtěl dál vstoupit, ono to tak bylo i trochu u dálkového výslechu, tam bych já taky býval ještě pokračoval, ale tam jsem předtím dvakrát dával dodateční otázky a on si tam dvě přidal sám, ale takový věcný, jako jak to bylo z jeho nemocí a jestli ještě něco napsal, na co jsem se nezeptal. Myslím, takhle zněly dokonce ty otázky. Ale tam byl zase tlak nakladatele Rowolta německého, který to chtěl mít k 50, takže tam jsem podlehl zase tomuhle nátlaku. Děkuju. Já jsem se chtěla trochu zastat Karla Kryla, protože v době, kdy on se vjezdil, tak jsem nějak vypozorovala, že on vlastně zpívá a mluví o něčem, co my jsme v té době nechápali, protože jsme byli nadšení a plný ideálu a teď on ale nás upozorňoval na to, že tady je chyba, tady je to špatně a tam a takhle by to mohlo dopadnout a my jsme to nechtěli slyšet, protože jsme si říkali, proč to vidí tak černě, když je to tak bezvadný. To je pravda, no. Takže jako já bych mu nekřivdila, že to nepochopil, pochopil, to vidí náš teď. Jo, ale
Ten jeho původní úspěch byl, že on vyjadřoval tu mentalitu těch lidí a jejich nálady, přetransformoval do básnické formy. A to, jak vy sama ukazujete, nebyl ten případ, proto prostě byl z toho nešťastný. No. Další dotaz? Tak pokud není, tak moc vám děkuju. Karle, děkuju, že jsi přijal pozvání. Vám děkuju, že jste přišli a pěkný víkend.